Čau lidi, já vás zdravím mého videa z Minecraftu. Jsem tu společně s Máťou a s Nutelou. Čau, čau. Zdravím vás. A jsme tu na serveru Mineplex. A co půjdeme hrát? Tak třeba bez nás. Budeme hrát Sheep Quest. Ok, jsme v party, Jo, jsme. tak se tam připojte. Co mám? Kdyby se někdo ptal, proč Sheep Quest, tak já nevím, já jsem to teď vymyslel. Hej, tenhle týpek mi odpálil, to nechci. Hej, ne, já mu to jdu vrátit. Odpal ho, pojď. Jo. To jsi byl ty. Nutella, kde seš? Připoj se tam na ten Sheep Quest, nebo co to je. Momentálně Sheep to nejde, takže... Dáme to, ne, Party Games. Jak se to jmenuje? Počkej, já vám řeknu. No, teď mi to úplně vypadlo do prčic. Arcade Games. Tak Tak jo. jsem připojil. Nutella. Je to na tebe. Ne! Ono to nejde. Tyjo, co si vůbec... Tak pojďte půjdeme na ten, na... Jdeme Dragons. Dobrý, to Jo. bude. Ok. Kolik máte gemů? Mám si koupit toho lukaře. To bylo vlastně Marksmana. Ne. Ok. Kolik máte gemů? 2263. Jedna. Jak to praví. Já mám 1128 gemů. A jdeme na to. Ale musíme jít dohromady. Takže jdeme všichni na tu velkou hru. A neskákejte do studne. Pojďte. To se platí. Já nechci na to let jako první. Ono chce sem lítá. Počkej, myslíš, že fakt je dobrá strategie jít hned nahoru, na ten nejvyšší bod, jo? Není jasný. Já tě zabiju, já tě fakt zabiju. Příště půjdu prostě sám někam, prostě sám. Bohužel váš youtuber momentálně zemřel, takže... Došel ztras. Debil. Schválně tě budu pozorovat, jak to budeš lamit. Koho? Toho, počkej, kde jsi ty, Máťo, Máťa, není tady, počkej. No. Já pořád chodím. Tady, ne, to je Dutelos, Máťa tady. Stoj, dobrý. Pane, jak to praví? To je ten track. Já jdu pod trackem. Kam letět? Ne! Kde? Dobrý drak. Draku. Buď hodný. Drak? Hej, Nutelo, vidíš mě. Ne? On je úplně dole na těch 4 stounech. Jo? Já nemůžu nikam jinam. Tak to ne, tak použij sekeru a odpal se. A já tam nedoletím. To letíš možná. No. Buď anebo. Čus, Filipe. Já jsem... Když počkej. Tak je prostupované jako elementál. Já. Počkej, já ti řeknu, tě budu sledovat. Pozor, furt kolem tebe lítá jeden drak. No. Vypadá úplně klidně. Ježi. Emeraldovej umřel. Ten šrot. Ne, já nechci umřít. Já jsem ještě mladý. Já ho zabiju. Kde je Dutelos? Jo, tady je furt tady na tom ostrovku. Já ho sledovat jako.
Poslední přemýšlí na tuto ostrůvku. Já říkám, že jsi poslední, a ne ty. Ty. Udělal? Jsi druhej, nejmíň jsi druhej. No. Jsem tady druhý největší král. Je ten poslední? Tam naproti Filipovi. Zahráme s tím. Ježiši. Dobrý, jo? Já mám jí. Citron. Přežívá. No, Teď ho drak rozebral, ale citron se drží. to nevypadá úplně dobře. A či Nutellu někdo rozebral, další drak, to byl Ivan. Ale má pořád přežívá na svém hradě. Teď mu ho další drak. A teď to byl asi Evžen, se nepletu. Evžen Lovedžen. Ne, Dobrý, žiju? Hej, a po ně vůbec nejdou. Jo, teď ho... Evžen útočí jinak na citrona. Ale citron pořád... Teď Evžen rozdělal úplně Nutellovu nudličku a nudlička je druhé. Tak si druhý, to je taky dobrý. Proč? Teď mě zranil. Tak. Dáme ještě jednu? Můžem. To byla brutální hra. Tak pojďte. Tu máme ještě 3/4 minuty. Dáme si tohle a máme tady něco? Jo, Ne? to je. Tohle? Anízu. Tak mě, ne, pomoct. To je pomaly si. Pojďte domů. Nebo tam strop. Pojďte k tomu domů. Hello. Popovězí melony. Mocentíčka. Ne. Okay. Ježiš, Plachtu. Dobře. No, dobře, Matýs, jdeme na tu plachtu. Čínský sluchátka. A držte shifta. Taky to jsem až jumper. OK, jdeme pryč. Já jdu pryč, čus. Teď vás tam dobře nabral. A stále žijí. Já jdu Hanizu, pojď do Hanizu kryptole. Jdeme spát. Kde jsi? Postave. To jsi mi řekl fakt hodně, no. Je přesně, jak mě nasra. Teď tam proletěl drak. Teď tam zase proletěl drak. To děsný. Já budu tady do Ty vole, moje parkour, jo, hej kámo, ten drak mi teď pomohl se odpálit nahoru. Kde seš? Tam tady já. Ne, pojď ne. Kámo, oni teprve dva, ty jsi umřel? Jo. Ne, jak to, že mi to tam neodpadlo? Ty vole. Skoč dolů. Musím porazit citrona. Ostatně porazil mě. Dobrý. Hej, víte, co můžem dát? Byl battle, počkej, jestli tady vůbec je na tu losadu, ale myslím, že je, ne? Ty tak schválně, koliká ty budeš, jo?
Kámo, kde ty jsi? Kde jsi ty? Cože? Porazil. Zase ty jsi to vyhrál. Vyhrál. Takže budeme Jsi gratulovat zase vítězi, což je Nutelos. Nutella. Dáme byl battle? Bylo by. Dobře. Tak tomu to celou říká. No, na jakém jste lobby? Já se na 30 pojď. Já jsem 8, pojďte 8. A připoj se Filipe na byl battle. Teď tady je taky Capture the Flag, pojďte na Capture the Flag. A nedáme speedbooter. Já už to hrál, ale to... Já si hrál Gladiátory, taky nejsou špatný. Tak pojďte Speed Builders. Takže 87. O kam jdete? Když se někam připoj a nás tam partne. Ale já nejste si party. Jo. To dělej. Ale co jde? Dělej, Anízu. Co? Jo. Tady, hele. Tady jdeme. To nic nejde. Super, mě to kiklo. Hej, zač. Rej. Já s vámi nejsem v party, ale chápeš? Nejsem. Nevadí. Nejsem s tebou v party. Ty vole, dělej, pozvi mě. Jsi ještě nejdu, postřímej. Jo, dobrý. Počkej, na co seš připojil? Na Capture the Flag. Aha. Já si asi, počkej, co máte? Máte diamantový? Jak se můžu vybrat? Já jdu Assassina. Ale máte si proti nám, tak pojď do modrej. Kámo, ne, možná lepší si vzít toho Bruta. A k jakým jdem? Modrý. Dobrý. Já budu Ranger. Nevím, co za takže budu Ranger. Já jsem modrej. Nebo aspoň bych měl být. Já jsem taky modrý. Ne, mě to prostě... Děkuji. Hej, tak zkuste červený, já se k tomu nemůžu připojit. Ne, protože... Já jsem červený. Jo? No. A jo? Co dělá ta sekera? Sekera bojuje asi. Ne, mě dělá to speed. A jako malej speed. A jak si mám kliknout? Já strašně málo šípů. Ztratím to. Ne. To. Táhni do prdele. Táhni pryč. No ty vole. A já jdu. Ty smíš sebrat, ty jsi zlej. Ne. Matýsku. Yeah. Tak tohle ti nedaruju. Chci mě, já ho nemůžu vůbec hitovat, jo. Co tu já? Já chci být mák. Ty jsi tady ještě něco jako změnit. Nebo ne?
Do prší spověď teď jdou 2 lukostřelci. Teďka Ty Je vole. to není sranda? Hej, ale ne, vážně jde tady ještě nějak změnit postava. Jo, tam na tom spawnu. Jo. Já budu má. Já mám furt toho s tím diamantovým brnkem. No. No. Tak má fajný věci, no. Tak pojď, Filipe. No. Tak. Až. Čau, Máťo. Čau, Dominiku. Ty jsi. Už tě mám. Ale to je hodně hustý. Jejich chopat. Nedáš. No ty vole, povědou 2 lukostřelci, povědou všichni. Ježiš, já někoho... Já zavřel mýho do jejich... Já to vidím, ty jsi nás zavřel svýho. Natáčíme 16 minut teď. My jsme všichni v té kopule. Ne. Yeah. Do kolika dáme video? Do 20 minut? Můžem. A ty kopule jsou fajný. Nebo poběžím z vlajkou a všechno tak mi zastavím. Fakt jo? Ty jsi... No. Ne, já jsem se zastavil. On se zastavil se mnou v té ledové kopuli. Ale ty kopule jsou hustý. To je ono. Ahoj Máťo. To nejde, vole, oni jdou po mě 2. No, vy jdete po mě 2. Kamo. Ty vole. To nejde, vy jste 2. Já mám... Vemte si toho... Toličera nebo co to je. S tím železným brněním. Počkej, kde je ten Mark? Jo, tady Mark. Někdo si vybere Direkt tím vás. Nemáte největší. Ne, já si dám na ukras vlajku. Už máš tam. Tak kde seš nutilo, že tam reptíš? Což tam? Hej, jak se dělá ta ledová kopule? Ne. Ej, já ti vůbec nemůžu, já se tě ani jednou nehyt zatím. Jo, dám tě, nedám jich po mně moc. Tak, pojďme smeštit. Yeah. Celý den člověka, dobrý, už se rozhodla. Už 19 minut natáčíme. Jdeme na to. Kámo, to je hrozně dlouhá hra. Ja. Za minutu to končí. Ty svině, on jde po mě lukostřelec. Po mně jde ten Brut a ten s tím lukem. Ne. No, ten Rio Ranger, no.
že nevím, jak používat ty speciální sklo. Dělej, jdi. Já nemám hápka, tak ty musíš prej. Už vím, k čemu se hodí asas. Jo, on se před mě portnul. No já umřu. Už ti jdu na pomoc. Ne, ty si je. Dobrý. Takže já jsem down. A já už nehraju. Jak to? No, protože to je náhlá smrt. A tady už se nerespavuje. Počkej, co? Náhlá smrt už se nerespavne. Ne. A jo, hej, jak to? Protože už skončil čas. Pojď a vyhrajem. Yes. Aha, Takže tohle by byl konec tohle videa, takže pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a uvidíme se u dalšího videa, takže čus. čau. Nazdar.